vítejte u nového videa na kanálu Zek. V dnešním videu vám představím 5 naprosto geniálních nápadů, které by zaručeně měly být v každém městě nebo místě, kde žijete. Proto pozorně sledujte a pojďme začít. Dejte pod video palec nahoru, pokud máte rádi město či vesnici, kde žijete. Zářivá cyklostezka. Jízda na kole v jakémkoliv rušném městě může být velmi nebezpečná, ale existují způsoby, jak mohou projektanti města udržet cyklisty v bezpečí. Příkladem by mohla být cyklotrasa u města Lidzbark v severním Polsku. Tato cyklistická stezka byla vytvořena za použití tisíců malých luminoforů. To je syntetický materiál, který září nízkou úroveň světla až po dobu 10 hodin a poté se během dne znovu dobíjí. Tyto cyklostezky nevyžadují elektřinu a zajišťují bezpečnost pro cyklisty. Nabíječka v podobě pedálu. Asi 20 různých měst po celé Francii již zavedlo tento vzrušující vynález, který vám umožní nabíjet telefon pomocí šlapání. Tento vynález se nachází hlavně na vlakových nádražích a letištích. Kolo uvnitř nabíjecího stolu bylo vytvořeno společností Vivat. Jejím cílem je propagovat aktivní životní styl a zároveň zajistit, aby se váš telefon nevybil. Uživatelé kol mohou navíc využívat Wi-Fi zdarma. Rotující lavičky. Zatímco to může vypadat jako moderní verze staromódní sušičky na prádlo, tak to je vlastně něco, co by mohlo vaše kalhoty udržet suchu. Rotující lavičku vytvořil jihokorejský designér Sang Wu, aby vyřešil problém mokrých lavic v městských parcích. Pokud je povrch laviček mokrý, tak stačí pouze otočit klikou a připravit si suchou stranu. Toto je opravdu užitečný vynález, který bych zde také u nás chtěl. Policejní robot. Každý policista vám řekne, že i běžné zastavení vozidla může být nebezpečné. Policisté by ho tedy raději prováděli z bezpečné vzdálenosti. Tento robot zaměřený na překročení povolené rychlosti umožňuje policistům vyslýchat řidiče z jejich vozidla pomocí vysunutého ramene, na kterém sedí. Robot má kamerový skener a rozmístí boce před kola pachatele, aby neutekl. Robot také umí tisknout a vydávat lísky a dokonce má i vlastní helmu. Adoptování stromu. Zvyšující se počet stromů v městských oblastech je jednou z těch nejlepších strategií pro zmírnění efektu městského tepelného ostrova a přizpůsobení se změnám klimatu. Spousta stromů však ve velkých městech vymírá, ať už stářím, nebo kvůli betonové džungli. K motivování k sázení stromů vytvořilo město Melbourne web. Různé druhy stromů jsou zde označeny různými symboly a jejich barva představuje jejich střední délku života. To dává všem občanům hodně důležité informace pro pěstování nových druhů mladších dřevin. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám nic neuteklo. My se opět uvidíme u nového videa. Zatím ahoj. We'll be right back.